Takže ahoj Mateo, mám na tvé pár otázek ohledně letošního dualu a forecrossu. Zdar Elvisy, letos bych řekl, že to bude super hustý, ještě hustější, než jsme si mysleli. Čeká nás 5 lokalit, kde to budou všechno víkendové akce. Začneme v Dobřenech, u Toma Brožíka, pak pojedeme do Slavy. Následuje víkend u Toma Slavíka v Jablonci, potom nás čeká Bike Jam v Aši a končíme v Litoměřicích u vás doma vlastně, takže ty bys to měl znát, tam bude velký finále obou dvou seriálů, jak dualů, tak forecrossu. Super, díky za info. No a co jsi nachystal na letošek novýho pro závodníky? Hele, na letošek máme super partnery, takže máme nějaký velký hodnotné ceny a řekl bych, že největší novinka, která všechny čeká, takže forecrossu jsou letos nominační závody na mistrovství světa, z kterých se vlastně nejlepší jezdci, nepamatuju si přesně, jak jsou ty kvóty, ale pojedou do Val di Sol. Navíc teda jako novinka jeden z partnerů, což je Meatfly, vyhlašuje akci, která se jmenuje Go Wild, což si všichni asi dokážou přeložit, že buď divočák a nejlepší divočák na každém závodě dostane special cenu od Meatflye. Tak to jsme řekl super novinky. No a na co bys nalákal ty nový závodníky, mladý kluky nebo kluky, co chtějí s dualem nebo forecrossem vůbec začít? Ať přijdou a zkusej to ve své podstatě na tenhle seriál, na oba dva seriály, jak O'Neill Dual Cup, tak Psychology Forecross. Nepotřebují žádné vychytávky, může to zkusit každý. Všechny dráhy jsou postaveny tak, aby je pro každý na každém kole může přijet 15letý fér s kolem stezka, zrovna tak to může být ostřílený 35-40letý mazák, který si to chce zkusit na svým enduru. Prostě je to fakt pro všechny kategorie, jsou tomu uspůsobený a vy třeba na trati JBC Revelation u Toma Slavíka, o který se říká, že je to nejtěžší forecrosska, co v Evropě, na světě, tak je postavená druhá rovinka, aby se vyhnula těm obtížným věcem a mohl to opravdu projet každý ve všech kategoriích. To jsem rád, to slyším důležité informace. No a teda, když se tady těm nováčkům bude dařit, co pro ně máš nachystaný od našich sponzorů? Od sponzorů toho pro ně nachystán máme hodně ceny, jak na motocrossu národů, ne-li víc. Takže díky Mateo za tohle super info, jenom ode mě, já bych vás chtěl pozvat 21. 22. května na Velkou cenu Dobřan, kde v sobotu večer bude veliká party s koncertem, kapelama, takže doražte v sobotu dual, v neděli forecross, těšíme se na vás. A nezapomeňte, sledujte Facebook stránku Dual Cup, kde máte veškeré informace a klasika, americký znaky, velký křížky přes sebe, hashtagy, to chceš jet, to je náš letošní hashtag. Pod tím všechno najdeš na Instagramech, Facebookách a dalších vychytávkách. Čau, vidíme se na závodech. Čau.